Dámy a pánové, vítejte na našem verejka a dneska tady máme první verejko asi z nové série. Uvidím, jak se vám to bude líbit. Nicméně, tahle série bude docela dost podobná naší sérii Asku. Víceméně to bude Ask, jenom trošku jinak. Asku už se takové otázky určitě objevily taky. Nevím, proč to napínám, prostě je to to nebo to. To nebo to všichni známe. Prostě mi dáte na výběr ze dvou možností, může být i víc. Já jsem to dával do komunity, já jsem tam psal k tomu něco, jo. Ale prostě pointa je, že mi dáte nějaké možnosti a já si vyberu tu, s kterou se nejvíc totožňuji, která se mi nejvíc líbí a podobně. Takže jo, pokud se vám tento koncept bude líbit, tak tady mrskněte like a pak z toho teda si můžeme udělat sérii, jako máme Ask. Bude to vycházet podobně pravidelně, řekl bych, asi cca co měsíc. Ten Ask už taky nevyšel, myslím si skoro dva, ale prostě to je tak nepravidelný, jo, to je docela jedno. Prostě jde tam o to, že to nebude úplně jako nějak častý. Nicméně jedno to nebo to už jsem na svém kanále točil, akorát tam byl rozdíl, že to bylo to nebo to jako to klasické přes stránku, kde máte i procenta a tak. Teďka jsem nechal, ať mi ty otázky napíšete vy. A takhle to prostě v té sérii bude. Ještě pro jistotu řeknu, kdybyste někdo měli nějakou otázku, tak mi ji napište do komentářů, ale počkejte, až to dám do komunity. Platí to i u Asku. Komentářů otázky neberu. Sorry za dlouhý úvod, jdeme na to. Každou noc mít spánkovou paralýzu nebo se každý den budit s pocitem, že nejsi v bezpečí a někdo tě sleduje. Upřímně spánkovou paralýzu řekl bych jsem nikdy neměl, nevybavuju si to minimálně. Ale asi bych z toho měl velký trauma, ale pořád si myslím, že je to jenom spánková paralýza v uvozovkách. Nechtěl bych to mít, ale prostě probouzet se každý den s tím, že nejsem v bezpečí a někdo mě sleduje, mi přijde takový asi horší. Být slavný nebo nebýt slavný, ale mít skvělou komunitu jako teď. To je velmi těžká otázka, protože jak asi všichni víte, snažím se udělat všechno proto, aby se mi zase na YouTube dařilo jako víc nebo klidně víc, že jo. Prostě se snažím o to, abych zase nějak vybouchnul na tom YouTube. Moje videa měly úspěch a podobně. Ale co zase musím říct, vím, že tehdy ta komunita nebyla nejlepší. Určitě to bylo i z důvodu, že byla mladší, protože mě samozřejmě teďka nepřibývá tolik diváků jako tehdy. Tím pádem je pochopitelný, že když už mi tolik nepřibývají odběratelé, tak mi ani nemůže přibývat počet mladších na tomhle kanále. Prostě se tím snažím říct, že tehdy mě někteří určití diváci i srali. Stává se mi to doteď, ale tehdy bylo velmi častější, že mě prostě někdo spamoval na Instagramu, byl úplně omg, ty jsi mi odepsal, což není nutně špatně, tohle mi nevadí, ale myslel jsem to spíš, jako že mi třeba volal, nebo když mi někdo posílá své live streamy, tak mě to sere. Moc často se mi to nestává už, ale tehdy mi posílali furt všichni jejich live streamy na Instagram. Já tu fakt nad tím přemýšlím, ale nevím, co z toho vyberu. Tak musím počítat s tím, že čím větší ta komunita bude, tak tím víc tam asi bude, když to řeknu blbě, takových otravnějších lidí. Já teďka jsem mega spokojený s mou komunitou, co mi na této komunitě vadí je to, jak je malá. Upřímně vezmu být slavný. Ale neberte si to nějak špatně, chci, ať tady zůstanete a ať mě ochraňujete před tou druhou částí té komunity. Učit se na test týden dopředu nebo učit se na test den dopředu. Hele, já bych se strašně rád někdy na to fakt podíval týden dopředu a občas bych se na to fakt rád podíval aspoň den předem. Když jsem ve škole, říkám si, OK, musím to přetrpět, zítra píšem pololetku z matiky. Celý den se budu učit. Já se k tomu ale prostě nedokopu. Takže ten den vypadá tak, že ten sešit neotevřu a otevřu ho až další den ráno, když si přivstanu. Já v tomhle mám výhodu, kdybych ještě dojížděl, tak nevím, v kolik mám vstávat, ale já mám školu fakt, že brutálně blízko. Já si můžu dovolit vstát 10 minut před vyučováním, takhle to řeknu. Takže já když si prostě přivstanu, tak jsem schopný se na to ještě naučit. Když už jsem zmínil ten test z matiky, tak se mi to nedávno úplně nevyplatilo a poslední pololetku z matiky jsem napsal na 5 bodů, protože jsem se na ten test učil asi půl hodiny. Takže ne, nevyplácí se mi to, ale prostě já se k tomu nedokopu dřív. Sere mě to. Být pouze do 69 let nebo být nesmrtelný. Upřímně tam je jakoby tak pouze do 69 let, ale mě upřímně 69 let nepřijde zas tak málo. Vem si, v kolika letech někdy lidé umírají. Těch 69 je furt dost a být nesmrtelný je strašný. Nikdy bych si nevybral možnost být nesmrtelný. Já jsem to vždycky bral tak, že vem si, ty když fakt budeš nesmrtelný. Vem si, že teďka prostě, víš co, vyboukne to slunce za několik milionů let, já nevím, za jak dlouho to má být, nebo miliard, či já nevím, jak se rozbije ta planeta a ty teďka prostě poletíš tím vesmírem a nikdy to neskončí. Já jsem nad tím vždycky uvažoval takhle. Ještě nesmrtelný bych za žádnou cenu být nechtěl, takže 100% vezmu do 69 let. Mít svůj YouTube kanál nebo mít lásku. Kámo, zcela upřímně, v životě bych můj YouTube kanál nevyměnil za nějakou holku. Myslím to smrtelně vážně. Kdyby mi moje údajná láska
láska řekla, že když si smažu můj YouTube kanál, tak se mnou bude do konce života, tak ji pošlu do prdele. Já prostě v životě nechci smazat svůj kanál, svoje videa, a i kdybych skončil na tom YouTube, což se může stát, vzhledem k tomu, jak na tom jsem teď, tak jako vzpomínku bych si je chtěl nechat určitě. Takže zcela upřímně, YouTube kanál nebo láska. YouTube kanál clear. Mít celoživotní štěstí, ale nemít rodinu. Nebo mít celý život rodinu, ale nemít to, co chceš. Záleží, co se bere v tom štěstí. Jako upřímně, když by se tam fakt bralo, že kromě té rodiny se mi bude dařit úplně všechno, protože je tam celoživotní štěstí. Jakoby moji rodinu bych za nic nevyměnil, ale řekl bych, že prostě celoživotní štěstí, to ta rodina je jediná nevýhoda v tom mým životě. Předpokládám, že tohle se bere jakoby hned od narození, když to tak vezmu. Že to není tak, že teďka by mi někdo zavraštil rodinu a už bych měl štěstí. To by bylo docela blbý, to bych asi nebral. Ale když to beru jako od začátku života, že bych se narodil bez rodiny, tak pořád by si mě mohl někdo adoptovat. Prostě bral bych to štěstí, že bych neměl rodinu, ale měl bych celoživotní štěstí. Že to, kdyby se mi fakt dařilo úplně všechno, tak bych fakt měl velký views na YouTube, což je super. Měl bych štěstí, já nevím na co, kámo. Teďka jediný příklad, co mě napadá, co se her týče, tak už není aktuální, ale třeba by mi v Bravku padaly samý legendy pořád, což neříkám, že jsem to štěstí neměl, jo, zrovna na tohle. Tak bych měl asi tím pádem štěstí na životní lásku, takže jo, asi bych vzal to štěstí upřímně. Být celý život bohatý, ale smutný, nebo být celý život chudý, ale šťastný. Tak vzhledem k tomu, že bych jako chudý byl šťastný, tak bych z toho asi nebyl tak smutný, že jsem chudý, takže bych asi vzal to, co tě baví nebo bavilo víc, Brawl Star 2019 nebo teď Fortnite. Kamo, Brawl Star 2019 je something else. Já prostě teďka Fortnite je super hra, mám ji rád, ale i přesto, že je to hra, kterou asi hraju nejčastěji, i když je pravda, teďka jsem začal hrát FIFU Mobile docela, nesnaším se za to, chytám toho hrozný rage. Tak Fortnite fakt zapnu, já nevím, dvakrát týdně, že ho nehraju furt, ale u Brawl Stars 2019 jsem fakt seděl furt, 100% Brawl Stars 2019 tady. Nebudu to porovnávat s Prime Fortnitem, Prime Fortnite jsem nezažil, takže kdyby tady někdo takový byl, tak je to Fortnite teď versus Brawl Stars 2019. Nevím, jaký byl Fortnite Prime, vím, že byl hrozně dobrý, ale já jsem ho nezažil, nemůžu hodnotit. Sobota nebo neděle? Za mě velmi jednoduchá otázka, rozhodně sobota, protože neděle už je moc blízko školy. Což teď teda není aktuální, ale chápeme se. Kečup nebo hořčice? Tatárka. Jako fakt. Dobrý, z těchto dvou je mi to upřímně jedno. Já fakt nemám problém dát se ani jedno. Dobrý, hranolky z hořčicí bych asi nechtěl. A když to berem u parku v rohlíku, tak mi upřímně úplně jedno, jestli kečup nebo hořčice. Ok, tohle je velmi zajímavá otázka, ale vím odpověď hned. Být ve FNAF 1 pět nocí, nebo být ve FNAF 2 pět nocí. Pochopitelně se to bere jako, že bych já byl ten hlídač a prostě by to byla realita. Vzhledem k tomu, že jsem měl to štěstí, no možná neštěstí, zkusit si obě tyto hry ve virtuální realitě, můžu jednoznačně říct, že FNAF 2, protože je to o dost míň děsivý, upřímně zavírat ty dveře v té FNAF 1. Když se kouknete na moje videa z FNAF VRka a porovnáte konkrétní tady tyto dvě hry, tak vidíte, že ve FNAF 1 mám skoro furt zavřený dveře, protože prostě je to hrozný pocit. Ale FNAF 2 je vlastně z FNAF 3 jediný FNAFko, který jsme už stihli dohrát. U té FNAF 3 teda za to může převážně Tom, ale FNAF 2 je upřímně mega jednoduchá. Já vím, ta realita by asi byla trošku jinak, ale myslím si, že i v té realitě bych měl o dost větší šanci přežít FNAF 2. Mít milion odběratelů, ale 10k views na každém videu, nebo mít 10k odběratelů, ale mít 1 milion views na každém videu. Já si myslím, že když bych měl milion views na každém videu, tak by ty odběry asi trošku rostly. Nemusela by to být nějaká šílená rychlost, mi to jedno, ale milion views je fakt crazy. Víte, kolik je ty vole z milionu views peněz? I těch 100k je docela dost. To jako milion je crazy. FNAF 2 nebo FNAF 3 předpokládám teďka jako hra normální. Já upřímně nemám rád FNAF 3. Já ji neumím hrát. Já vezmu FNAF 2, tu mám rád. Tohle měsíc stará otázka. Messi do Barcelony nebo do Al Hilal? Tak on skončil v Miami. No, jak paráda. Kdyby ses měl vybrat peníze nebo láska, tak co by ses vybral? Tohle jako takový je extrémně těžká otázka pro mě, takže já jsem se týpka musel zeptat, jak velká láska a kolik peněz. A teda 4 miliony korun nebo láska, která tě bude milovat víc než tvoje máma. Já už dlouho vím, přece jen toho jsem psal už asi před měsícem, takže vím, co mě tady nějak tak čekalo. Na některé otázky jsem zapomněl, nekoukal jsem na to, ale
ale prostě tohle jsem si zrovna pamatoval a myslel jsem si upřímně, že vyberu ty peníze, protože jsem si to prostě pamatoval, víš co, že to vezmu teď. A teďka upřímně, možná lidi, s kterými se o tom bavím a kteří mě znají velice dobře, tak by si možná mysleli, že kecám, ale upřímně bych vzal ty peníze, když by se jednalo o současnost. Ale tady je fakt o to, láska, která tě bude milovat více než tvoje máma, což předpokládám, že asi láska na celý život, nebo 4 miliony. Já kámo nevím. To je upřímně asi nejtěžší otázka, co tu dneska byla. Byly tu otázky, nad kterými jsem se musel zamyslet, ale no já nevím, borci. Víš co, vezmu tu lásku a budu doufat, že ta láska je bohatá. Ne, dobrý. Věřím, že láska, co mě bude milovat více než maminka, mi vydrží do konce života. Takže to vezmu. Přímě 5 minut zpátky jsem žil v tom, že vyberu ty peníze nakonec, ale to jsem si to blbě pamatoval. Já jsem myslel, že borec psal jenom kolik peněz. Takže takhle vezmu fakt tu lásku, no. Brawl Stars nebo Fortnite. Záleží kde, že jo. Prime nemůžu hodnotit. 2019 Bravko versus teď Fortnite jsem říkal. A když to mám brát zase oboje teď, tak vezmu Fortnite. Fortnite nebo FNAF? FNAF je srdcovka strašná. Vezmu FNAF upřímně. FNAF fakt miluju ze srdíčka. Těším se na film. I ty videa mě upřímně baví víc. Akorát jich není tolik a nemají takový úspěch, což je možná hlavní důvod, proč jich není tolik. I když to kecám, tam záleží hodně na tom, jak to vychází s Tomem zrovna. Protože už teďka ty videa točíme poměrně často. Když už se vidíme, natočíme jich docela dost. Třeba předevčírem jsem byl u Toma, natočili jsme 5 videí. To FNAFko jakoby byly 2 videa, jo. Jakoby jedno k němu, jedno ke mně a pak byla reakce na FNAF film, která brzy vyjde. Ale prostě pak na sebe vzájemně musíme čekat, jak to komu vychází, jak to kdo stíhá a podobně. Ale jo, vezmu FNAF, baví mě víc. FNAF 3 nebo FNAF 4. Já upřímně naposledy, jak jsem hrál FNAF 4, jsem si mega oblíbil, mega mě to baví a už jsem říkal, že FNAF 3 nemusím. Takže vezmu FNAF 4 úplně jednoznačně. Brawl Stars nebo Clash Royale. Nevím, kolik z vás tohle bude vědět, ale Clash Royale jsem hrál taky docela dlouho aktivně předtím, než vyšlo Brawl Stars. Myslím, že jsem ho přestal hrát v roce 2016. Ne, kam mně to přijde? Kdy ta hra vůbec vycházela? Mně to přijde strašně dávno. To byla 5. třída. V 5. třídě jsem to přestal hrát. Počkej, kdy to bylo? 6 let zpátky. 2017? Asi? Ne, mě tam nasral takový update, kdy prohodili všechny karty do jiných aren, což ono to dávalo smysl, ty karty se tam víc hodily. Dali třeba legendám původní level 8, což se mi nelíbilo, ale je to taková drobnost. Ale prostě, jo, hrál jsem to dlouho a udělám možná trošku hnusnou věc. Upřímně to video je dobrý. Párkrát jsem se na něho díval od té doby, co vyšlo. Můžete se teďka podívat tady v kartě na video, kde jsem hodnotil všechny Supercell hry. Bylo to ještě v době, kdy byl Clash Quest, nebyl zrušený, až tam myslím nějaká hra byla. Možná Everdale. Teď nevím, jestli Everdale existuje stále. Myslím, že už taky ho zrušili. Ale prostě jsem tam hodnotil všechny Supercell hry, říkal jsem tam názor na ně a také se tam dozvíte, jestli Bravko nebo Clash Royale. Instagram Reels, TikTok nebo YouTube Shorts, TikTok určitě. Rupicová kaše míchat nebo nemíchat? Míchat. Vám, že mě přijdete někdo zabít, už na vás čekám. Dobrý guys, a tohle je všechno. Já moc doufám, že se vám dnešní videjko to nebo to, možná nové série líbilo. Pokud jo, tak tady pleskněte like a odběr. Možná se snažíme dát 35 000 odběratelů do konce léta, ale moc to nevypadá, takže moc pomůžete. Napište mi do komentářů, co si o této sérii myslíte, jak se vám video líbilo, jestli chcete další díl. A abych věděl, že jste video dokoukali do konce, napište do komentářů buď hashtag láska nebo hashtag peníze. Chci vaši odpověď na to, jestli byste si vybrali ty 4 miliony nebo lásku, která vás bude milovat více než vaše maminka. Loučím se s vámi, mějte se moc hezky a zase u nějakého dalšího videjka. Ahoj!